Krásný předvánoční čas. Jsem Anastázie Skopalová z firmy Kosmetika Atok. Protože zanedlouho zde budou Vánoce, svátky klidu a pohody, ale také svátky, kdy je cítit spousta vůní, kdy nás provází aromaterapie, ať je to vanilka, badián, ať je to pomeranč. Jsou to nádherné vůně, které nám umocňují to kouzlo těch Vánoc. A já bych si moc přála, abyste i vy prožili krásné Vánoce, Vánoce plné setkávání, protože to je o rodině, o přátelství, o tom říci jeden druhému mám tě rád, mám tě ráda, obejmout se. Přála bych vám do nového roku, abyste byli zdraví, abyste byli šťastní, abyste se na sebe usmívali a dokázali si říct krásné věci. Život strašně rychle plyne a každičký den, který prožijeme spolu jako rodina, je to nejkrásnější a nejcennější, co můžeme jeden druhému dát. Protože Vánoce nejsou o těch dárcích, ale o tom setkávání, o té lásce. A já strašně ráda vzpomínám na svoje dětství, kdy mi rodiče dali tolik lásky, tolik kouzla a pro mě právě ty Vánoce jsou vzpomínkou na tyto nádherné chvíle.